Jirka Zajoncová, posila cyklistické stáje Fajne. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, ty jsi spinning nějakou dobu jezdila, teď nejezdíš. Já jsem měl tu čest, že před časem jsem na tvé lekce chodil a byly tam dva problémy, co si pamatuju. Ženské si stěžovaly, že se nesměješ a že jsi kruto přísná. A chlapi si stěžovali, že při tvých spininzích se nemohou soustředit na samotný výkon. Co se v tom změnilo? Dobroši, já mám takový dojem, že se to nezměnilo vůbec nic. Aha. To znamená, chlapi stále nekoncentrovaní a ženské si stěžují, že jsi pořád přísná. No, já myslím, že možná malinká ta změna nastala v tom, že už se na to zvykli a že už to prostě nikdo neřeší. Výborně. Za krátkou dobu jsi tady vybudovala poměrně početnou klientelu. V čem je tvoje lekce jiná? Jiná. No, abych opravdu řekla, já nevím, v čem je jiná, protože jsem nenavštívila ostatní lekce. Já bych si řekla, že moje lekce je v podstatě klasická, jako byla před lety, kterou teď jsi sám navštívovala. Tam, to znamená. Poslouchej, tam se taky tak cvičilo krutě. Takže zase cvičíme krutě, ale cvičíme krutě jenom na konci zhruba nějaký 10 minut a týká se to jenom břicha a to je celé. Dobře, zatím jezdíš jednou týdně. Jsou tvoji, ti, kteří ještě nepřišli, tak si je pozvi a hurá na ně. No, tak vzhledem k tomu, že teda cvičíme jenom jednou týdně, tak je pozvu na svoji hodinu, kterou mám pravidelně každé úterý v 17.10 a budu na ně teda kruto přísná. Žaneta.